každýho Brawlera part 2. Dneska je Nita. Klasická Nita, OK, to je dobrý. Gummy Bear Nita, to je taky OK, to je docela hezký. Normálně to dávám 6 z 10. To je těch, tak se mi líbí víc. Gummy Bear Nita, takže ty dávám třeba 8 z 10. Koala Nita, to je takový klasik jako to. Takový klasik, karta je koala. Ne, panda. To je tady. No, tak tomu dávám 3 z 10. Mechagodzilla Nita, to se mi extrémně líbí, ten bych chtěl extrémně. Se mi mega líbí, ten bych chtěl. Takže tomu dávám 10 z 10. Panda Nita, to je taky takový klasik, protože tomu dávám taky 3 z 10. Raichu Nita, tomu dávám. Je docela hezký, takový čínský. No, tomu dávám 8 z 10. Shiba Nita, to je taky docela hezký. Tomu dávám třeba 6 z 10. Gold, jo, OK. 6 z 10, taky 6 z 10. Tuskit Nita, třeba nevím, jak se to vyslovuje. Moc neumím angličtinu. Teprve půjdu do 3. Už jdu. No, ten je hezký hodně. To se mi líbí. Ten dávám 9 z 10. A tohle taky hezký. Tomu dávám. Ještě tady má takové podle sebe. No, tak tomu dávám třeba 7 z 10. Tak čus.